Stojíme před Mendelovým muzeem v augustiniánském opatství na Starém Brně. Zde působil vyhlasný světově proslulý vědec Gregor Johann Mendel. A právě toto místo je spojeno s příběhem skromného genia, který zde objevil zákonitosti genetiky. Zkoumal zde zákony dědičnosti. Mendel je vedle Leoše Janáčka zřejmě nejznámější osobností města Brna a ve světě vědy je řazen na roveň vedle například Charlese Darwina, takže jeho vyhlas je opravdu světový. Dnes se podíváme do Mendelova muzea, přestože univerzita i Mendelovo muzeum je dneska zavřeno. Podíváme se touto cestou virtuální prohlídky na místa, kde Mendel žil a působil. Tady v těchto místech, když půjdeme se podívat, měl Mendel svou zahrádku, kde pěstoval rostliny, se kterými potom prováděl své pokusy. Já jsem si dneska nachystala taky hrášek, který mu pomáháme dneska zasadit, protože, jak vidíte, dneska mnoho lidí tady není. I otec opat dneska roušku nemá. My dodržujeme náležitou vzdálenost a budeme se podívat dál. Tam už na nás čekají průvodci Mendelova muzea. Mendel byl skutečně renesanční osobností, nejenom, že působil v oblasti pokusy s rostlinami a vzkřížením rostlin, tak byl také vášnivým včelařem a zabýval se výzkumy i v oblasti meteorologie. A další informace se dozvíme vnitř. A nyní už vás předám slovo našim průvodcům. Tak, dobrý den, já vás vítám v Mendelově muzeu i svým jménem jako průvodce Matěje. My se společně podíváme do expozice Mendelova muzea. Tak prosím, následujte. Teď se tedy nacházíme v expozici Mendelova muzea, a to konkrétně v první místnosti. Tato expozice má celkem 5 místností, ve 2., 3. a 4. se budeme bavit o životě Gregora Mendla, v 5. místnosti si potom něco řekneme o jeho díle. Tato první místnost slouží pro mě, abych vyzdvihl otázku proč. Proč se vlastně budeme bavit o Gregoru Mendlovi a ještě rozsáhleji, proč se vlastně máme bavit o genetice, když nejsme žádná odborná společnost a vlastně nevěnujeme se genetice v našem normálním životě. Proč bychom měli studovat genetiku? Tady na tuto otázku odpovídají vědci, kteří říkají, že toto století, tedy století 21., je stoletím genetiky. Je to nejen proto, že genetika jako vědecký obor jde raketovým tempem dopředu, rozvíjí se a prostupuje do různých vědních oborů, ale také prostupuje do našich životů. Když třeba budeme dávat prádlo do pračky, používáme prací prášek, ve kterém jsou enzymy, které pochází z geneticky upravených bakterií a tak dále a tak dále. Je důležité se v tomto století bavit o genetice, protože je všude kolem nás. Proč se budeme bavit o Mendlovi? Je to právě proto, že jemu říkáme otec genetiky. Mendel v 19. století nebo v jeho polovině otevřel bránu do úžasného světa genetiky a díky tomu my se jí můžeme zabývat. Postoupíme do druhé místnosti. Jak už jsem sliboval, tak druhá, třetí a čtvrtá místnost patří především v životě Gregora Mendla. Každá místnost představuje určitý úsek Mendlova života. První úsek je úsek od narození až do vstupu do augustiniánského řádu. Ročník 1822, to léto se Gregor Mendel narodil v Hýčicích na Moravě, tedy v malé vesničce na pomezí Moravy a Slezska. Narodil se do rodiny farmáře, tudíž tedy do rodiny, ve které nebyl úplně předurčen ke vědecké činnosti, nicméně si k tomu cestu našel a ta cesta začala právě na jeho studiích. První důležitá škola byla piaristická škola v Lipníku nad Bečvou. Na této škole
křesťanské škole, skončil ve 12 letech, postupoval dále na gymnázium do Opavy, kde studoval až do 18 let. V 18 letech se dostal na filozofický ústav do Olomouce, kde jeho studia pokračovala, nicméně tam se trošku projevily jeho psychické potíže. Musel se vrátit domů, finančně ho musela zabezpečit jeho sestra, která se vzdala části věna, a tak on mohl dostudovat v 21 na filozofickém ústavu. Tím se ale dostáváme do roku 1843. V roku 1843 totiž Gregor Mendel získal své jméno Gregor. On totiž křesním byl pojmenován Johann a řeholním jménem pak Gregor. To se právě stalo v roce 1843, kdy se dostal sem do augustiniánského kláštera. Augustiniáni jako zámožní řád vyřešili jeho finanční problémy a on se mohl začít věnovat nejprve tedy teologické práci, kterou musel studovat. Později byl přeložen do nemocnice tady nedaleko od našeho kláštera, kde ale bohužel se znovu projevily jeho psychické problémy, a tak musel být přeložen do gymnázia ve Znojmě, kde se věnoval činnosti jako asistent profesora. Nebyl úplně profesor, chtěl učit, nemohl. Bohužel to ale začal jeho úsek života, kdy se snažil složit zkoušky na Vídeňské univerzitě. O to se pokusil poprvé v roce 1851, nicméně kvůli téhle zkoušky neuspěl. Bylo to po samostudiu, tak tehdejší opat to bych vysvětlil jako hlavu kláštera, někoho, kdo se staral o běh celého kláštera, tehdejší opat nad, ho poslal na 3 roky na studia na Vídeňskou univerzitu na fakultu přírodovědeckou. V roce 1854 Mendel znovu zkouší složit ty ony zkoušky, které 4 roky předtím nesložil, nicméně znovu neuspěje. Říká se, že je to také proto, že se pohádal se svým zkoušícím někde v otázkách dědičnosti. Takže už v té době Mendel tak trošku fušoval do toho řemesla genetiky. Potom, co neúspěšně skládal zkoušku ve Vídni, se vrátil zpátky do Brna a právě díky tomu, že nesložil zkoušku, tak začal s experimentální činností. A proto od roku 1856 až do roku 1865 pěstuje hrách tady ve skleníku a na zahradě opatství, a za tuto dobu, po dobu 9 let, které pracuje, za tuto dobu vypěstuje 27 000 rostlin hrachu, a taková velice objemná populace mu stačí pro to, aby napsal svoje stěžejní dílo Experimenty s rostlinnými hybridy. V roce 66 se snaží tady tento svůj úspěch, nebo tady to svoje dílo, prezentovat přírodovědnému spolku v Brně, nicméně ti se mu řečeno trošku vysmějí a pošlou ho s prací zpátky do kláštera, protože tam práce se podobala spíše matematické práci, což tehdejší přírodovědci neměli šanci pochopit. Mendel tedy končí se svými pokusy a tím se dostáváme do další místnosti. Roku 1868 se Mendel stává opatem augustiniánského kláštera. Už jsem jednou říkal, co to opat znamená. Je to člověk, který se stará o průběh, hladký průběh všeho, co se vlastně v klášteře děje. Stará se o všechny bratry, kteří zde působí. To znamená, že Mendel neměl čas na svoji experimentální činnost s rostlinami, ale musel se věnovat práci v kanceláři. Což znamená, rostliny musely jít stranou a Mendel šel do kanceláře. To ale Mendlovi vůbec nebránilo od toho věnovat se svým koníčkům. Už od mládí se učil včelařit a to právě použil tady v augustiniánském klášteře, kde si postavil speciální včelín a kde pracoval se včelami. Byl poměrně úspěšný včelař, byl také členem včelařského spolku tady v Brně, nicméně jeho včely postihla nemoc zvaná hnilova plodu a díky této nemoci byl donucen všechna svá včelstva spálit. Dalším velkým koníčkem, kterému se Mendel věnoval, byla meteorologie. Mendel byl vášnivým pozorovatelem přírody kolem, také počasí samozřejmě.
a věnoval se tak také meteorologii. Měl svou vlastní meteorologickou stanici tady na zdi kláštera. Ale úplně nejdůležitější věc, kterou bych rád zmínil v souvislosti s Mendelem a meteorologií, je jeho práce, která byla uznána nejstarší práci, která pojednává o tornádu na světě. Takže Mendel byl prvním člověkem, který na světě popsal tornádo, které se Brnem tedy prohnalo v říjnu roku 1870. Mendel si toho všiml, všechno zapsal německy tady do papíru a později vědci vyhodnotili, že tady tato práce je nejstarší prací, která o tornádu pojednává. Tohle bude asi všechno o jeho životě. Já bych se rád posunul ještě do poslední místnosti, kde jsem slíbil něco říct o jeho práci. Takže rok 1884 a smrt Gregora Johanna Mendla. Tato místnost tady slouží hlavně proto, abychom si řekli něco o tom, proč je Mendel tak známý. Není to proto, co zažíval během svého života. Během svého života byl slavný díky tomu, že byl opat, což byla velice dobrá pozice v tehdejší společnosti. Nicméně dnes si ho připomínáme hlavně kvůli jeho práci, kvůli tady rukopisu pokusů s rostlinnými hybridy. Já bych rád zmínil hlavně to, proč Mendel byl tak jedinečný. Proč přišel na to, na co přišel o 30 let dříve než jakýkoliv jiný světový vědec, který měl mnohem lepší zdroje, mnohem lepší vzdělání, mohl mít cokoliv, co Mendel neměl, přesto Mendel přišel s takto důležitým poznatkem. Je to právě proto, že Mendel přišel k rostlině a díval se na ní úplně jinak než ostatní vědci. Tehdy panovaly dva hlavní takové proudy. Jeden byl proud, který teoreticky dědičnost zpracovával tak, jak kdybychom míchali barvy. Vzali modrou a červenou, smíchali je, vyšla by nám fialová. Tak nějak si představovali, že se smíchávají vlastnosti organismů. Druhý proud je ještě mnohem zajímavější, takzvaná pangenetika. Tam si lidé mysleli, že všechna dědičná informace, genetická informace pochází od samčího organismu, tedy že tatínek předává všechny své znaky a maminka do toho vlastně nemá co mluvit. Tak si to také dřív věci zaznamenávali na papíry, když třeba zobrazovali spermie, což velice dobře uměli, do těch spermí kreslili panáčky a mysleli si, že ten panáček už putuje s tou spermí a usadí se v mamince a tam vlastně vyroste. Takhle chybně o tom uvažovali a tak by mohl i Mendel uvažovat, kdyby nepřistupoval k organismům úplně jinak než tehdejší věci. Mendel přišel k rostlině hrachu a díval se na jednotlivé znaky. Díval se na to, jestli je plod kulatý, jestli je vrásčitý, díval se na to, jestli plod je zelený nebo žlutý, díval se na barvu květu, na různé znaky. On studoval dědičnost znaků, ne dědičnost, nebo nestudoval, jak se bude prolínat nebo jak bude vypadat ten potomek, když smícháme celou rostlinu s druhou, tak jak bude vypadat celý ten potomek. On studoval jednotlivé znaky, díval se na znaky a to bylo velice důležité pro to, aby přišel na to, na co přišel. Poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, je vědecký zápis Mendela. Mendel je dodnes považovaný za jedno z nejlepších zapisovatelů své vědecké práce. Dokazuje to tady právě tento rukopis pokusů s rostlinnými hybridy. Když se na něj podíváme, každý z nás se na gymnáziu učil o genetice a zapisoval nějak alely. Zapisujeme to úplně stejně, jak to stanovil Mendel už před více než 150 lety. Dodnes se udržela tato nomenklatura, což je velice ojedinělé a přispívá to ke kvalitě Mendelové vědecké práce. Ač malý a skromný vědec z Brna, tak tato kvalitní zápis, který byl pro jeho práci velice důležitý. Toto bude ode mě vše. Snažil jsem se nastínit nějakou kostru tady prohlídky expozice Mendelova muzea. Jestli budete chtít vědět více, musíte přijít za námi. Dobrý den, vítejte na půdě augustiniánského kláštera svatého Tomáše zde na Starém Brně. Já se jmenuji Aleš a připadl mi velice nelehký úkol vám v 5 minutách něco říct o historii tohoto kláštera, tohoto opatství a ukázat vám augustiniánský refektář. Tak pojďte za mnou.
Pokud mám začít mluvit o historii, tak musím zmínit jedno jméno. To jméno je Eliška Rejčka, polská princezna, která poté, co přestala být českou královnou, se přestěhovala do Brna a zde roku 1323 založila cisterciácký klášter. To znamená, od roku 1323 tady na Starém Brně žili cisterciáčky. Augustiniáni přišli do Brna tak kolem roku 1350 a nechali si zbudovat svůj klášter nahoře na kopci v dnešním samotném centru Brna. Pokud víte, kde se nachází v Brně Moravská galerie a kostel svatého Tomáše, tak tam původně měli augustiniáni svůj klášter. Teď přeskočím do 18. století, kdy v roce 1782 vydal císař Josef II. Nařízení, ve kterém stálo, že cisterciáčky musí opustit tento klášter. Císař Josef II. Viděl cisterciáčky jako nepotřebné pro společnost, proto je zrušil. Na rozdíl od cisterciáček, augustiniáni byli především řádem vědců a učitelů, to znamená, v očích Josefa II. Byli nějak pro společnost prospěšní. To znamená, Josef II. Je nezrušil, pouze je přestěhoval, protože se mu líbily původní prostory augustiniánského kláštera, nebo tehdy už opatství. Augustiniáni se tedy roku 1783 stěhují sem a toho roku taky začíná stavba této budovy, v které se teď nacházíme. Augustiniáni si tuto budovu nechali zbudovat z jednoho, řekněme, logistického důvodu. Oni z toho původního opatství v dnešním centru Brna, tam jak je Moravská galerie, museli přestěhovat svoji knihovnu. Jenomže v budovách původního cisterciáckého kláštera nebylo pro knihovnu žádné místo. To znamená, knihovna se teď nachází nad námi, my se do ní půjdeme taktéž podívat a pod knihovnou zde vznikl augustiniánský refektář, neboli augustiniánská jídelna. Ten refektář byl postaven v barokním slohu, nicméně všechnu tu krásnou výzdobu, kterou tu můžete vidět kolem, tak ta vznikla na začátku 20. století, to znamená, všechno, co tady vidíte, je secesní výzdoba. My se teď blížíme k reliéfu, který nám zobrazuje poutníky a augustiniány. Za nimi je vyobrazena naše bazilika Nanebevzetí Panny Marie. A když se potom přesunete doprava, tak uvidíte pána, který má na hlavě mitru a v ruce drží kříž. Toto by měl být samotný svatý Augustin. Když se podíváte na strop, tak si můžete všimnout malinkých kvítků. To jsou hortenzie, oblíbená květina augustiniana. Květinové motivy mám potom i na podlaze, na podlažní mozaice. A když mě budete sledovat sem, tak z vašeho pohledu po levé a po pravé straně dveří máme dvě sochy, dvě bysty. Tyhle ty bysty nám tady zobrazují dva velké podporovatele augustiniánského řádu tady v Brně. Jsou to z vašeho pohledu nalevo markrabě Moravský Jan Jindřich Lucemburský a z vašeho pohledu napravo potom syn Jana Jindřicha Jošt. Vlastně augustiniáne dostali pozemky, na kterých si zbudovali to svoje původní opatství, ten svůj původní klášter právě od Jana Jindřicha Lucemburského.
Nade mnou a nad dveřmi potom je latinský nápis. Je to vlastně, jsou to první řádky z řehole svatého Augustína, které nám říkají něco jako bratři, především milujte Boha. Ještě jednou vás vítám, tentokrát o patro výše v knihovně, která se sem do původního cisterciáckého kláštera musela stěhovat, tak jak jsem to zmiňoval už v refektáři, takže toto je ona. Barokní knihovna, která vznikla v původním augustiniánském opatství, byla sem stěhována. V té knihovně by k dnešnímu datu mělo být nějakých 27 000 knih. Knihy psané převážně latinsky, německy a česky. Máme tu ale také nějaké arabské exempláře a určitě něco anglicky. Za mnou můžete vidět v rohu, v tom výklenku, neboli odborně Nice, sochu hnědou. Ta socha nám představuje jednu z říší, která je zmíněna v Bibli v části Sen proroka Daniela. Tohle to konkrétně by mohla být Perzie a její vládce Kýros Veliký. Když se porozhlédnete po knihovně, tak můžete vidět tu velice krásnou barokní výzdobu. A když se podíváte nahoru, vidíte zlacené kartuše. Tahle ta, přímo nade mnou. Tahle ta kartuše přímo nade mnou nám zobrazuje samotného svatého Augustína. Svatý Augustín sedí, nalevo od něj máme takový čtyřhranný sloup a nalevo od toho sloupu je maličký barokní andělíček. Jak jsem se již zmínil, v knihovně je nějakých 27 000 knih. Všech těch 27 není jenom tady v té zdobené části. Ten zbytek se nachází v tajné části téhleté knihovny, kterou máte teď možnost vidět. V původním augustiniánském opatství měla knihovna dvě patra. Když se augustiniáni přestěhovali sem na Staré Brno, tak se rozhodli, že původně dvě patra nad sebou umístí vedle sebe. Takže proto vznikla tady tahle ta druhá část knihovny. Takto vznikla druhá část knihovny. A protože v barokních časech bylo zvykem mít ve své knihovně nějaký tajný vchod, tak proto máme i tajný vchod tady. Děkuji za tuto virtuální návštěvu prostor opatství. Ukončíme ji u pohledu na časopis Přírodovědeckého spolku brněnského, ve kterém Mendl publikoval svoji práci o rostlinných hybridech.